Strana 2, cvičení 4, přečteme si zadání. Porovnejte údaje pomocí matematických symbolů větší, menší rovná se. Takže tady začínáme porovnáním čísel 43, 74. Tak, můžeme se podívat na číselnou osu, to, co je více vpravo, to je větší číslo, A nebo si to můžeme porovnat tady pomocí peněz. Takže 40, 40, já to dám takhle dolů. 40, bylo to kolik? 43, že jo? 43. A budeme to porovnávat, 43, budeme to porovnávat, kdo si to pamatuje, se 74. Takže 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, desítek. Čtyři jednotky. Tak, a tady to vidíme. Když porovnáme jednotky, tak těch je tady méně, jenže to nás vůbec nezajímá. Nás vždycky musí zajímat ten nejvyšší řád porovnávaných čísel. Takže co? tady jsou čtyři desítky, a to je jasně méně než sedm desítek nějaké jednotky nás v tuhle tu chvíli vůbec nezajímají. Takže 43 je menší než 74. Tak, teď se podíváme dál. 173 porovnáváme se 75. Tady jsou navíc stovky, tady stovky vůbec nejsou, 173 je větší. 873, 378. Uh, moc si ty čísla neprohlížejte, jenom se pořádně zaměřte na ten nejvyšší řád. Osmstovek, 80, třistovky. Jasně, 800 je větší než 300, takže 873 je větší než 378. Jdeme dál. Podívám se na nejvyšší řád a už vím, že 426 je menší než 526. Tak, ale tady pozor. 400, 400. Čili nejvyšší řád nám nepomohl. Podíváme se na další. No, a tady jsou dvě desítky, tady je jedna desítka, takže tohle to trošku promažeme. A víme, že 426 je větší než 416. 426, 426. Stovky stejné, desítky stejné, jednotky stejné, rovná se. Tak, a teď už mě trochu napovídejte. Budeme porovnávat, ale koruny. Tak, podívejte se, porovnejte a už mi řekněte, že 214 korun je menší než 412 korun. Porovnáváme dál. 142 korun je méně než 242 korun. A teď pozor tady. Ano, 800, 826 korun je více než 628 korun. No a jdeme do posledního sloupečku D. Budeme porovnávat eura a pozor. Stovky máme stejné. Desítky. 7, 8, takže 276 euro je méně, méně než 286 euro. 472, 572, takže 400 méně než 500. 600 a teďka pozor, 600 nerozhodne, 20 nerozhodne také, takže rozhodli až jednotky takže 627 euro je méně než méně než 628 euro. Tak, tohle přegumujeme a pro jistotu ještě zkontrolujeme. Výborně, všechno svítí zeleně, takže jsme se zase zdokonalili v porovnávání čísel do tisíce.